Takže zdravím slyšky, tady Plecka 8 a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu jsme opět v Mafii 2, Jimmy s Vendetta, a dneska si zahrajeme takovou zajímavou misi, vůbec sice o ní nic nevím, ale určitě bude zajímavá a plně výživná. Vezmu si tady autíčko, naše milované. Zvuky jsou celkem potichu, já dám nahlas, protože teď už mám dokonce i možnost si to nastavit. Takhle. A kvalita úplně vysoká. Tak. A můžeme vyrazit. Tudut. Sady ženská. Tak, máme úkol, teda navštívenku máme misi. Já jako trošičku budu koktat, protože přemýšlím, kde jsme skončili, sady ženská. Já se zastavím. Hej, co jsem někde nebyl? Co to paní? Sorry? Pardon? Vůbec jste si toho nevšimli. Víte co? Schovám se v metru. Co jako ty úplně? To byla zednická... Sorry pane. Nedělali jsme už tohleto náhodou? Dobře. Podívám se. Tak, podívám se na misi. Nechci, a teďka potu chci misi. Právě si zjistil, že Irčan ještě nažil. Tam brodí ta irská špinová svině, se kterým si pracoval roky, ale stejně to na tebe navlíknul. Aby si chránil vlastní kůži, ten hajzel si chce zemřít, tak mu to psání sprň. Povídá se, že má pod palcem ochranu benzíne, že do jiské štrči, aby vypadá benzíne do vzduchu. To by mělo Tamovi, prosím, ne tam, Tamovi naznačit, že po něm jdeš. Terstom jeli. Strašně dlouho jsem nehrál Mafii, takže budu určitě 100% milionkrát procentně faily. A zase tu časomírek trupy nenavidím, sorry slečno, vypadla ti podprsenka. A já budu žrát pod kany. Já vím, že jsem dobrý, jdeme dál. Takže jdem Judy. A my zatočíme profesionálně. Tak se to dělá. Ty krásu, jsem to hezky vybral, jsem na sebe fakt pyšnej. Oh! Fuck je, madafaka, yeah. Tak jedeme dál, jedeme, zatáčíme. Jo, mě to nějak dneska jde, abych to nezakřik. Stejně jako předtím, když jsem se chtěl nabourat auto a nabourat jsem se ho. Co chceš ty tratl? Jak se schovat? Jo. Hehe, já jsem to dobře. Smrdí. Mluvám jak pomoci, pánu. Hamen, mě líbá, jen líbá. Ty pola hodiny. Takže opět tam jedeme, samozřejmě nenápadně jsme si nenechali tentokrát, nenecháme tentokrát rozstřílet. Je to moc úzký. Nenecháme si tentokrát rozstřílet plešku. Jej, to by jsem... V pohodě! Jen si máme chcípnout, můžeš vylézt, díky. Tak. Půjde. Možná by se měl dělat. Hejzle. Tak, nejedeme dál, nemáme auto, sorry. Fajn, vezmu si nějakou nadupanou káru. Doufám, že ti nevadí, když si to auto půjče, díky. Tak, vezmu si tuhle nadupačku, tak. A jedem. Spanilá jízda začíná! Tak,
Vidím. Kidding. Vypadni. Jsem rychle jedoucí mlíkař, ale dokážu všechno. Tidič! Mlíko! Mlíko! Forda mlíko! Fuck no! Táhni do háje, chcípnu! A má snajpa. Musel si kryt. Já to píš, to bývý chlapec. A jste v háji. Au! To nevyšlo ze mě, to vyšlo z mého nového křesla. Sednul jsem si totiž na křičící polštář. To je nový mod prdícího polštářku, kdyby někdo nevěděl. A jedeme dál. Spanělá jízda může pokračovat, naše časomíra je podělaně dlouhá, takže máme šanci to stihnout. Sice nevím, kolik jich ještě budeme mít. A teď hraje dobré písničky. Najedu rychle. Co to? To už je jako všechno? Ty už je to jako všechno, to bylo někdy lehký? Cčko, fuck yeah, jednou jsem chcípnu. Kolik nám to dá peníž? $60. To jsem mohl s těma třema automa, co jsem mi vystřídal, dojet k Barneymu a nechat je tam seškrotované. Ne, brusky, jo, ne Barney, co tam nadal. K bruskymu a on by to tam sešrotoval minimálně tak za 300, aby jsem to měl odvést tomu tůstopedovi tady na konci mapy. Ten by mi tam to drahý auto prodal. Krajš na to smit koup, anebo nic. Tady nic není. Nějaký čím je podezřelý. Takže tohle to bude klíčová mise. Nevím, jestli stíháme. Možná, když dáme timelapse. To nebylo moc pěkné. Motherfucker drift! Takhle se parkuje. Tak se na to podíváme, jaké autíčko budu muset ukrát dneska. Takže můj synovec se žení a já mu chci dát smitkou. Toto náš punt. Vím o jednom, který je navíc trochu upravený. Bude to skvělý dárek pro jeho novou rodinu. Ukradně auto, nevím, tak určitě. Takže popadneme nějaké auto, úplnou náhodou třeba tohle. Ale to je hledané, takže to ne. Okej. Okay. Hej, jste v cížím dál víc oprsklý, hej zvolen.
Hejzle. Ale krasavčí. Tak fajn, jedeme, trošičku si pospíšíme, aby jsme to stihli. Bacha. Je to tam na druhé straně. Fajn. Nenápadně. Zase nenápadně. Au. Ne, nenápadně. Nenápadně. Au. Ježiši Kriste! Ej, kámo, tyjo, protáčí se až nějak přehnaně moc. Beru si sebou tyč, aby jsem když tak ho zmátil toho v autě. On je trošičku upravený, že jo, proč? Proč ne, že jo? Kámo, já si to jenom půjčím. No za... Je to bouchačku. Mláťu na prázdno. Neřvi! Ej, táhněte furt. Otravujete furt. Já ti možná ujedu s tímhletím. Ne, možná. Prej trošku upravený. Tady má Turbur Michalo a jezdí to teda strašně pomalu. Na to, že to má Turbur Michalo. Ani nevím, co bylo v předchozím videu za komentáře, protože jsem se tam bohužel nedíval. A abych pravdu řekl, tak jsem na to ani neměl čas, teď je 10:30, už by se neměl jít. Špinkat. Pochopte, že zítra je velmi takovej nepříjemný den, co se týče školy a okolí. A zítra bychom měli i natočit vlog. Očekávaný samozřejmě. Takže tím líp pro vás, že to teďkon víte a víte na co se těšit. Dáme si na tom záležet, tentokrát budeme mít dobrou kvalitu videa díky Luhankovi, takže to bude ještě víc svek. A nyní tam dáme to autičko. Ej, ty prýzvuky jsou úžasný, fakt že jo. Dčko a VCD, což je trojka. Tak na trojky jsme přece procházeli všude, možná i na čtyřky. 2420, fuck yeah, konečně budeme čochy. Tyži. No a lidičky, já doufám, že se vám toto video líbilo, že jste si ho patřičně užili, je takové trošku narychle, trošičku šílené, trošičku takové... prostě makové. A zatím se mějte, usmívejte a... Pokud se vám video líbilo, lajkněte, pokud se vám líbilo, dislajkněte, napište proč a odebírejte. Takže se mějte, čau.